Dámy a pánové, v Chuchle aréně Praha vyvrcholila první mistrovská soutěž kategorie dětí a toto je vítězka Kateřina Benešová a to v sedle Klisny Grace Federica. Velká gratulace. Moc děkuju. Jaké jsou pocity? Vyprávěj mi, co se právě teď odehrává ve tvé hlavě, v hlavě mistryně České republiky. Tak je to neuvěřitelné, že se nám podařilo zajet jako jediné dvojici tři čistá kola a je to zvláštní pocit. Věřila jsi, že budeš jako jediná, bezchybná po všech třech kolech, protože pak následovalo přibližně 8 dvojic, které chybovaly ve třetím kole nebo měly 4 trestné body. Věřila jsi tomu, že budeš hned mistryní České republiky? Nečekala jsem to a protože tady jednak velká konkurence a s Klisnou se neznám moc dlouho, takže jsem to určitě nečekala. To se mi hned nahrála na další otázku, jak vůbec vzniklo spojení tebe a takové to výjimečné Klisny Grace Federiky. Letos spolu prožíváte skvělou sezonu. Tak vlastně já jsem scháněla velkého koně a vlastně Míša Revková má teď 2 děti, takže už nebude tak moc sportovat, takže mi tuhle úžasnou Klisnu nabídla. Máte za sebou už pohár národů letos, poté v minulém týdnu si absolvovala velmi úspěšně pony mistrovství České republiky a dnes je to mistrovský titul. Jaké máš pocity z tohoto? Jakou máš sezonu a jak jsi spokojená zatím? Tak sezona je neuvěřitelná díky Míše Revkové teda a díky mým 2 Klisnám, Grace Federice a Extreme Lucky, takže jsem nadšená. Byl tento dnešní mistrovský meeting vrcholem letošní sezóny nebo plánuješ ještě něco trošku vyššího nebo ještě někam se chystáš se svým týmem? Myslím si, že to je asi vrchol, jedině pak nějaké zahraniční závody, teda uvidíme, jak bude situace s covidem, ale jinak je to asi vrchol teda sezóny. Jsou v plánu nějaké oslavy mistrovského titulu? Určitě. Tak ještě jednou moc gratulujeme a ať se daří. Děkuju.